Nové Poco se stává králem mezi levnými telefony. Je to absolutně nejlevnější smartfon na trhu s obřím 512 GB úložištěm. V mobil pohotovosti vychází už na 5000 korun a za ty peníze dostaneš nehoráznou výbavu. Super kvalitní displej, extra rychlé nabíjení a boží foťák, za který by se nestyděl ani výrazně dražší telefon. A co víc, vše je zabaleno do šmrcovního designu. Právě teď dostaneš u mobil pohotovosti 3letou záruku zdarma. Mrkni na mp.cz, odkaz najdeš u videa.